Uvádíme na trh vitríny AIP. Režimy chlazení a mrazení můžete přepínat podle potřeby. Představujeme chladicí a mrazicí vitrínu AIP, perfektní řešení pro maximalizaci úložného prostoru a přehlednost. Díky tomu, že je vitrína prosklená ze všech stran a má posuvná víka, jsou vaše produkty vždy dobře vidět, zůstávají čerstvé a zdravotně nezávadné. Velká výstavní plocha zajistí, že vaše produkty budou nejen krásně vystavené, ale i snadno dostupné. Potřebujete flexibilitu? S ovladačem Carel můžete snadno přepínat mezi chlazením a mrazením, přizpůsobení se vašim potřebám nikdy nebylo snazší. A díky intuitivnímu ovladači můžete vše snadno nastavit přímo na svém smartphonu. EIB. Klíčové vlastnosti, ideální pro impulzní prodej. Teplotní třída 3M1 a 3L1. Posuvná prosklená víka. LED osvětlení interiéru. Velká výstavní plocha. Ventilované chlazení. Kolečka s brzdou. Navštivte tevkol.cz nebo nám zavolejte. Naším cílem je poskytovat skvělé služby a pomáhat vám prodávat více s menší námahou.